Dobrý den, vítejte ve Starbucksu, jak vám mohu pomoct? No tak mohl bych si dát třeba... Nesměl jsem mimo přizvuku, já jsem z Ukrajiny a teď bych si dal nějaký jídlo. No takže dal bych si... Burger! Jak jsi to neřekl? Burger! Burger! Tohle je Starbucks! To není možné, Ivan říkal, že to je McDonald's! Slyšela jsi tutorial prej McDonald. Ty suka pierdolna. I'm a world away from you. Here you are standing beside me. What's in your heart? I wish I knew.